Krásný den, vítejte u dalšího Expresu Hradce Králové, který vám každý týden přináší informace z našeho města. Dnes se zaměříme na dopad pandemie na hradeckou pokladnu a taky se podíváme, jak radnice pomáhá v této nelehké době podnikatelům. Městská pokladna epidemii v roce 2020 zvládla. I když radnice od jara pomáhá hradeckým podnikatelům, tak své investice neomezuje. Magistrát odpustil na nájemném přes 43 milionů korun, dalších 7 milionů a 300 tisíc poslal mezi drobné podnikatele a 30 milionů mezi své organizace. 6 milionů pak spolkli poplatky za předzahrádky. Máme schodkový rozpočet, 121 milionů máme schodek, máme ho kryt úvěrem. Plánujeme pro příští rok schodkový rozpočet, ale máme tam rezervu 20 milionů na antivirus. Ještě očekáváme, že vytvoříme další rezervu z finančního vypořádání roku 2020. Město také nakoupilo za 6 milionů korun ochranné pomůcky. I když příjmy poklesly o 50 milionů oproti předpokladům, nemusela radnice zpomalit své rozběhnuté investice. Budeme dostavovat odlehčovací službu v Honkově, dokončíme ji v letošním roce. V červnu začne výstavba lávky přes Labe a doufám, že bude velmi brzy dokončena. No a potom bychom chtěli začít to, na co město čeká, a to je realizace fotbalového stadionu. Měli jsme štěstí, že v srpnu nám stát poslal a vláda nám poslali z těch 116 milionů. Tím si myslím, že jsme hodně sanovali rozpočet a daňové příjmy. Téměř plné pokladně pomohlo taky 150 milionů z hospodaření z roku 2019. Město chce investovat víc než 23 milionů korun bez daně do hradeckých školek. Mateřinky Třebechovická a Lužická by se tak letos mohly dočkat zateplení a také klimatizace. Stavební práce by měly začít v červnu a hotovo by mělo být do konce září. Magistrát opět funguje podle standardních otevíracích hodin, tedy v pondělí a středu od 8 do 17 a v úterý, čtvrtek a pátek od 8 do 14 hodin. Veřejnost by ale i nadále měla preferovat elektronickou či telefonickou komunikaci s úřadem a pokud už se na radnici vydáte, platí povinnost nošení roušek, respirátorů či jiných pokrývek horních dýchacích cest. Povinné je rovněž dodržování rozestupu. Využít můžete dezinfekci, která je k dispozici ve stojanech na chodbách budovy úřadu. Objekt Pražská 559 se mění na sociální bydlení. Až 11 bytových jednotek tu budou moci využít lidé žijící na ubytovnách, ale schopni dodržet podmínky nájemného. Rekonstrukce objektu, která město vyjde na 23,5 milionů korun bez daně, bude dokončena v závěru tohoto roku. Začátkem toho příštího by se sem už mohli stěhovat první nájemníci. Stovky podnikatelů dostanou od města Hradec Králové několika tisícové příspěvky. Peníze jim mají pomoct zvládnout tuto nelehkou koronavirovou dobu. V rámci programu Antivirus 2 magistrát rozdělí mezi své podnikatele téměř 3,5 milionu korun a dalších téměř 500 tisíc mezi hoteliéry. Podaří se vyhovět zřejmě 346 žádostem a 13 žádostem z oblasti hotelnictví. Přibližně 14 žádostí nesplnilo podmínky. Nebyly tam splněny některé formální záležitosti a potom nebyly uspokojeny ty firmy, jejichž sídlo nebylo v Hradci Králové. Hoteliéři mohli žádat až o 30 tisíc korun, magistrát ale podmínky upravil a nakonec dostanou víc podle počtu lůžek. Penziony a hotely s počtem lůžek do 29 dostanou 30 tisíc korun. Tato zařízení od 30 do 49 lůžek dostanou 40 tisíc korun a větší zařízení, čili zařízení nad 50 lůžek, dostanou 50 tisíc. My jsme právě jedno z mála měst, které v České republice dokáže pomáhat i v takové poměrně, si myslím, symbolické rovině těch 10 tisíc nebo těm hotelierům i malinko větší částce. Pokud to schválí zastupitelé, chce radnice peníze začít vyplácet v březnu.
A tato zpráva je tečkou za naším magazínem. U další premiéry se na vás těším opět ve středu po 18. hodině. Mějte se krásně a brzy na viděnou.